Tuš automaticky. Tak já vítám účastníky. Zatím jste tři z řad uchazečů. Ještě se potenciálně registrovalo dalších 8 účastníků, tak ještě tak 3 minutky počkáme. Přítomným účastníkům jsem za včasný příchod nastavil, že si můžou kdykoliv pustit mikrofon a že si můžou pustit kameru. Ostatním to nastavím v průběhu. Anko, ty máš ještě tam obrázek můj dole. Mm-hmm. Možná, že bys to mohla zminimalizovat, aby dobře byla vidět ta prezentace. Přesně tak. Tak dobrá. Tady mi zatím píplo zálohovací zařízení, takže jsem poznal, že je 6 hodin. Tak teď nechám, Hanko, na tebe. Máme už 5 přítomných účastníků. Všichni máte puštěnou možnost jak videa, tak především mikrofonu, takže neváhejte se potom ptát zapnutí mikrofonu. Tak, takže dobrý den, vážení zájemci o studium bakalářského studijního programu manažer obchodu. Mé jméno je Hana Machková, já jsem garantkou tohoto studijního programu a spolu se mnou tady mám kolegy, pana docenta Tomáše Kubálka, který je organizačním garantem tohoto studijního oboru a dále pak paní inženýrku Filipovou a pana inženýra Zemana, kteří jsou vyučujícími některých našich předmětů. Takže samozřejmě, pokud po skončení té mé krátké prezentace budete mít jakékoliv dotazy, tak my vám je rádi odpovíme. Co se týče bakalářského studijního programu manažer obchodu, tak probíhá v kombinované formě studia, to znamená, je to vlastně jediný bakalářský studijní program, který realizuje Vysoká škola ekonomická v Praze, míněno opravdu v Praze, v té formě, kdy je možno studovat při zaměstnání. A je pro nás důležité, že nenabízíme toto studium těm, kteří zrovna ukončili středoškolské vzdělání, ale požadujeme dvouletou odbornou praxi. Ten náš program je určen pro ty, kteří si samozřejmě potřebují doplnit vysokoškolské vzdělání a které zajímá ten náš obor, to znamená, chtějí se stát odborníky na oblast managementu, marketingu, retailingu nebo třeba i manažerské informatiky. Velkou výhodou tohoto programu je, že probíhá ve víkendových blocích. Já jsem teď měla zrovna setkání se studenty třetího ročníku, kde jsme si dělali takovou bilanci, s čím byli a nebyli spokojeni během svého studia. A jedna z těch velice pozitivních věcí, kterou kladně hodnotili, byla právě ta organizace toho studia. To znamená, v pátek a v sobotu probíhá výuka prezenčně, v neděli probíhá online. Celkem máte tak 4 až 5 soustředění za semestr. Co se týče obsahové struktury manažera obchodu, tak my jsme se snažili ho koncipovat ve spolupráci se Svazem obchodu a cestovního ruchu tak, aby co nejvíce odpovídal požadavkům praxe. To znamená, máme tam samozřejmě nějaké obecně teoretické předměty,
jako například ekonomii nebo třeba statistiku. Máme tam ale také obchodní a pracovní právo. Pak máme ty naše předměty specializované, podnikový management, podnikové finance, mezinárodní obchodní operace, podnikatelský plán. A pak máme hodně předmětů zaměřených na marketing a retailing, takže například marketingové řízení, komerční komunikace, výzkum trhu, specializovaný retail marketing a retail management. Hodně pozornosti věnujeme i těm dovednostem v oblasti IT, které jsou dnes důležité, takže máme třeba předměty manažerské informatiky a máme i ty takzvané soft skills, to znamená vedoucí pracovních skupin, trénink komunikačních dovedností a tak dále. Pokud by vás to zajímalo, tak kompletní studijní plán je uveden na našich webových stránkách manažera obchodu. Jak už jsem říkala, ta organizace výuky je silnou stránkou programu, protože se jedná o blokovou výuku, to znamená, že ten jeden předmět studujete během 3 dnů a do 3 dnů je potom možné ho zakončit i zkouškou. Ta bloková výuka má velkou výhodu v tom, že také můžeme používat různé aktivní metody, případové studie, týmovou práci. Takže i pro učitele je to taková lepší forma výuky, než když máte každý týden hodinu a půl. Výuka probíhá, jak už jsem říkala, v pátek a v sobotu u nás na Žižkově, v té hlavní budově Vysoké školy ekonomické a v neděli potom přes MS Teams, kde jste se teď přihlásili. Vždycky z výuky pořizujeme multimediální záznamy, to znamená nahráváme a studenti potom si mohou opakovat také, když se připravují na zkoušky. Takže když se podíváme na příklad rozhovoru, jaký je v prvním semestru, tak ten pátek je opravdu hodně intenzivní, protože vlastně je jednak angličtina od 7.30 do 9 hodin a potom vlastně od 9.15 až do 18.30 prezenční výuka. V sobotu je to od 8 do 15.45 a v neděli také od 8 do 15.45. Tady vidíte příklady těch předmětů. Přijímací řízení, jaké jsou podmínky, tak už jsem říkala, ta minimálně 2letá praxe, pak tam máme test z anglického jazyka a dále test ze všeobecných znalostí, na rozdíl od ostatních oborů, kde máme testy z matematiky, tak pro manažera obchodu máme ten test z takových těch všeobecných znalostí, který má 50 otázek s tím, že zaškrtnete vždycky jednu, a jenom jedna možnost je tedy správná. A máme tam takových 9 okruhů, třeba právní a politický systém, základy tržní ekonomiky, podnikání, právní formy, ochrana spotřebitele. Prostě takový všeobecný rozhled, který pokud se skutečně věnujete tomu, že sledujete nebo čtete nějaký odbornější tisk, tak byste se v tom měli orientovat. Ty otázky v testu můžete se podívat na takové ukázky. Máme je na našem webu manažer obchodu a aktuální podmínky pro ten daný školní rok jsou vždycky uvedeny na webové stránce Fakulty mezinárodních vztahů, na které je tento program realizován. Často dostáváme dotazy k uznání té 2leté praxe, takže je důležité, že musíte prostřednictvím počítače neboli elektronicky v digitálně podepsané verzi doložit tedy to, že máte nějakou praxi, to znamená ideálně potvrzením třeba od zaměstnavatele. Pokud si nejste úplně jistí, tak vždycky můžete konzultovat se studijní referentkou, která se jmenuje paní magistra Jarmila Kopecká. Co se týče těch termínů, tak už máme přihlášky otevřené. Můžete se hlásit až do 30. dubna. Já jsem se schválně před chvílí dívala, kolik už se přihlásilo lidí, takže v tuto chvíli máme zaplaceno 46 přihlášek na manažera obchodu. Je potřeba uhradit poplatek ve výši 930 korun. Ten termín přijímacích zkoušek je pondělí 11. června
a hodláme do tohoto studijního programu přijmout zhruba 60 studentů. Takže řekla bych, že ta šance na přijetí je velmi dobrá. Pokud byste si přáli ještě nějaké další informace, tak znovu, myslím si, že máme dobře udržované, aktualizované webové stránky, nebo se eventuálně můžete obracet na paní studijní referentku, která je určitě v těch administrativních záležitostech nejzběhlejší, případně na organizačního garanta, nebo po případě na mě jako garanta studijního programu. Takže tímto vám děkuji za pozornost. To byla z té mé strany ta, řekněme, kratunká prezentace. A teď, pokud máte nějaké dotazy, tak určitě vám je rádi odpovíme. Pane docente, teď neslyším. No, přesně tak, že není slyšet, pan Koválek. Jasně, já jsem nechtěl rušit paní profesorku a jenom jsem chtěl říct, že už máte zvednutou ruku a můžete se ptát, případně i zapnout kameru. Tak dobrý den, já bych se vás jenom chtěla zeptat tady, co se týče vlastně té prezentace paní Machkové, tak měla bych pár jenom kratičkých dotazů. Co se týče vlastně těch předmětů, tak ta bloková výuka je prakticky jasná, ale jak jste zmiňovala zkoušku do těch 3 týdnů, tak to už je ta finální zkouška, to znamená, že vlastně my 3 dny budeme něco probírat a potom do 3 týdnů budeme mít vlastně zkoušku, která se pak dělá ve zkouškovém období, dá se to jakoby pochopit takhle? Právě, že výhodou té naší organizace je, že normální studenti mají své zkoušky až ve zkouškovém období po skončení semestru. My nabízíme v této kombinované formě možnost studentům, že předtím, než začne ten další blok, že si nejčastěji ve čtvrtek, protože ten blok je v pátek, mohou tu zkoušku udělat, dokud, když to řeknu, si ještě všechno dobře pamatují a myslíme si, že je to i pro ně lepší, když prostě nečekají půl roku a pak se na to nezačnou znovu učit. Což ale neznamená, že potom ve zkouškovém období by nebyl další termín. Takže dáváme studentům možnost, kdo to stihne, může si udělat třeba předtermín, tedy pokud to chcete takto nazvat za ty 3 týdny, kdo to nestihne, tak potom v řádném zkouškovém období máme zase další vypsané termíny. Dobře, takže je vlastně možné to udělat ještě před tím zkouškovým obdobím a vlastně do toho období už mít prakticky všechno hotovo. Je to tak? V ideálním případě ano. Super. Je to tak, dokonce ty předměty z důvodu vašeho vytížení v prosinci nejsou až do konce období výuky, ale jsou zhruba tak do 1. týdne v prosince, protože už pak máte uzávěrky v podniku, takže tam už se soustředění nekoná a tím pádem ty 3 dny jsou 3 týdny u toho posledního předmětu, buď to vyjdou na prosinec nebo na leden, to už se pak domluvíte na výuce. Když si vezmeme ten druhý semestr, tak ona je tam taková specialita, protože ty manažerské informatiky jsou náročnější, tak my je v úzovkách předsazujeme před tu vlastní výuku, abyste tam měli větší prostor se je naučit. Prvním předmětem, který budete začínat, je buď to předmět paní docentky Křečkové o těch interkulturálních vztazích a souběžně s tím je manažerská informatika 1, pak se to prostřídá, protože je to rozdělené na polovinu, to už je v srpnu. Ty rozvrhy dopředu jsou zveřejněné, takže když optimisticky předpokládáte, že se dostanete, tak se na ty termíny už na webu manažera obchodu můžete podívat a tím pádem tu manažerskou informatiku pak máte termíny už v září, v říjnu, tak, abyste to měli. Přece, proč to říkám v souvislosti s tím červeným? Protože je pak přesunuto to ještě více pro druhý ročník, že už tam soustředění nejsou na konci srpna, ale v červnu, tak, abyste si manažerskou informatiku 2 mohli nastudovat o prázdninách a máte první termín na konci června, kdyby to někdo vzorně nastudoval už v červnu a chtěl mít na prázdniny klid,
A nebo můžete o prázdninách se tomu intenzivně věnovat a pak je termín v srpnu. No a poslední termín pak je jakoby v tom řádném období toho zimního semestru. Totéž je pak u dalších těch informatik, to znamená, že v letním semestru druhého ročníku máte předsunutou a v lednu na závěr v posledním ročníku máte předsunutou ten na letní semestr. Dobře, moc vám děkuju. A jenom ještě rychle k tomu přijímacímu řízení. Ty všeobecné znalosti, tak je to něco jakoby na úrovni SCIO testů, takových těch jakoby obecných studijních předpokladů a podobného. Jasně. Super. A vlastně, a co se týče té dvouleté praxe, když dokládám dvouletou praxi a vlastně 2 roky jsem pracovala v jedné firmě a teď už 3. rokem pracuji v jiné a je ta smlouva na neurčito, stačí vlastně doložit tu poslední nebo musím vlastně doložit obě? No, důležité je, aby vám to dalo dohromady ty 2 roky, takže v ideálním Jasně. případě, když tam dáte obě, tak určitě neprohloupíte. Mm-hmm. My prostě potřebujeme, abyste měla tu praktickou zkušenost právě, protože pak ty lidi mají stejnou jako kdyby znalostní úroveň a ta praxe je tam důležitá pro tu výuku taky. Takže jde jenom o to, abyste to nějak prokázala. Dobře, super, já vám moc děkuju. A málo. Tak směle můžete mít další dotazy. Pokud to budou nějaké dotazy, které nejsou na webu manažera obchodu, tak já tam do rubriky časté dotazy doplním. Zároveň vám je samozřejmě rovnou odpovíme. Je vás tady teď ve chvíli 10, zregistrovaných 14, a tudíž využijte toho komorního charakteru a ptejte se na cokoliv, co vás zajímá. Já myslím, že také můžeme slíbit, že tu prezentaci nahrajeme na ty webové stránky. Ano, tohle už je třetí den otevřených dveří, takže ten je zřejmě nejvypilovanější, tak vezmu tu třetí nahrávku, která se teď pořizuje a tu dám na webové stránky. Pokud nám paní Kristýna Gulenko neřekne, že její kamera tam nesmí být v rámci GDPR, tak hlásí se ještě jednou Kristýna Gulenko, ano, perfektní. Přesně tak. O, co se týče GDPR, tak je to v pořádku. Mě to nevadí. Ano, děkuji. Jenom se zeptám u těch zkoušek ještě. Bude to prezenční jakoby v budově fakulty nějaký, třeba s angličtině nějaký ústní test a ty všeobecné znalosti předpokládám, že buď písemné nebo jakoby na počítači fyzicky přítomní na fakultě? Není to nějaký online test nebo něco na myslíte ten způsob? Přijímací zkoušky? Ano, přijímací zkoušky. Ano, musíte se dostavit toho, myslím, 11. června. Mm-hmm. Dostanete pozvánku a budou se dělat na počítači, ale fyzicky přítomnost je nezbytná. Fyzická přítomnost Dobře. Je nezbytná. Děkuju. Čili u toho jazyka se nemusíte bát výslovnosti, bude to jenom v té elektronické podobě a zpravidla se zvou uchazeči o manažera obchodu na odpolední hodiny, tak aby vám to co nejméně nabouralo vaši práci. Perfektní, moc děkuju. Tak, jestli máte ještě nějaké dotazy? Tak pokud nemáte, tak moc děkujeme za to, že jste se zúčastnili toho našeho krátkého informačního dne a budeme se těšit na setkání s vámi u přijímacích zkoušek, ale zejména potom v rámci výuky manažera obchodu. Takže děkujeme a nashledanou. Děkujeme za účast a nashledanou. Nashledanou. Nashledanou, hezký den. Nashledanou. Nashledanou. Nashledanou.